Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa a dneska teď budeme hrát Dua s mým kamarádem Diversa Late. Určitě ho znáte v předchozích videích a dneska budete slyšet. Můžeš pozdravit? Ahoj. Takže jdeme na to. Tak. A dneska budeme hrát jenom tak prostě nula. Najde ty korunu. Tak si můžeš plnit tu holku. A jo. Teď já před chvilkou jsem dal level 300, je to jsem strašně rád. Level jsem dal poprvé, jakože nechápu, jak jsem to mohl dát, ale... Jedno hápko. Co? Ok, vem je. Lidi, teď doufám, že teď budou videa každý den. Dvě. A někdy tři vyjdou i. Dneska vyjdou tři, protože z toho videa vyjde... Jedno jsem natočil ráno, myslím. To jsem vlastně točil včera. Jako only komba zbraně. Jestli to video vyjde večer a Minecraft asi vyjde někdy v 5 nějak tak. Medikant! Já potřebuji dodělat. Máš to luky?
Splnilo se ti to? Jo? Ne. Ne, nesplnilo. Já myslím, že to je zrovna copyright, no jakože. Nejo, by jsem to úplně použil, ale... No, radši to nebudu použít, aby jsem nedostal ještě ban na YouTube. Lugia, ty to taky netanči, protože já to se bojím, že je taky copyright a nechci úplně dostat ban. A tohle není. To na ně. Ten Pikachu je fakt dobrý. Jakej? To poníka. Banan Vaping. Ne, on neubije se. Tam je golfový vozík. Jo, tady je golfový vozík. Dobrý. To mě někdo nepadá. Ale ten týpek mě asi zničí. Ach jo. Doufám, že nezničí. Dobrý. Kam je se mnou. Kam spadal? Kde jsi? Ježiš, ty jsi v rejteru. Aha, jsem se už opadáme vaping, tak já jedu, no. Tak ty si jenom tady říte. Nech mi ho! Ne! Můj golfový vozík. Au. Ten drží všechno. Thank you.
Jsem tady. Asi jo. Já beru golfový vozík. Golfový vozík je v tom dobrý, že nemá benzín. Na tom jsem video by se chtěl 3 lajky. Jako jste vždycky No to já se nejsi to jovat, já mám léky. Zvyklý, takže chci tady 3 lajky. Tím, jestli se natáčí. Jasně, natáčí. Kolik už má video? Video už má 12 minut. Ježíš. To je dost. Já chci. Lidi, to můžete klidně zkusit. Hustý. Vidíme. Dobře. Pošle si centra. Jsem zajímavé, že to jde i normálně. Jo, i normálně, aha. To jsem neviděl. A to nevím, protože já jsem nehrál tý season, který byl jenom. Pohrál jsem je v jejich kreativech, ale...
Pípci. Zatím. Kde jsou? Já mu potřebuji dát hlavu. A nech mi ho ležet. Nech mi ho ležet. Jedna hlava? Já potřebuji dát ještě jednu hlavu. Dobře mi splnil. Yes! A mám jí hotovou krypkyni. Mám jí úplně celou. No, ono mi to nějak... Já musím sundat. Já musím sundat sám. Lidi, tak tady bude střih, až tady bude něco zajímavého. Počkej, dá se tady střihat. Aha. Tak nedá. Tak nebude. Týpek. Nech mi ho. Dobře. Tak já jdu. Jo, mám jí. Zberu tu fialovou a jedu nabít ten. To nemám jí. Mám to. Mrtvej? Tak já si vemu M-ku. Tak. Kombatku. Tak. Hej, mám ten splněný quest. Jako, jak mám zabít tímhle tím. To týpka a mám ho splněný. A už mám hotovou solo Group Queen. A to je back? Ano. A tu holku, jako tu, víš, tu holku, jako... No. Tu co? Na tady však podává kumpa. Jo. Mám tady jedan pet? Ty tam mají jeden na další. Hele, modrá M-ka, co si vemu? A jí mám. Pepe? Ano. Splní ta holka. Mám to jenom jedno a to, že mám splnit je krát. Už dvakrát? Jo, to vím. Víš, co to je za quest? Ok. Že ještě dvakrát musí dojet zóna. Tak to je easy. Hele, pet. To jako... Hej, to nejde. To jsou fajty.
Jeden do bílých. Okej. Ty tady dva. Bylo to jen tak fakt. To tady je léky. Nevím. Máš lékárničku? Nemám. Tady je další. Já nemám matro, ale Luky, máš nějaký matro? No, je mi to jedno. Je dobrý, dobrý, dobrý. Luky, máš nějaký matro? Jsem ti ho dal. Ne. Ne, já mám hodně. Fakt? Já mám. Dobře, no. Já už takovou koupila mít týpek 999. Mrtvej! Mrtvej! Musíme zabít jednoho! A já ho... nevidím. Hrajkanička! Já mám 8 launchpadů, tak já tady můžu dát 9 už, tak já tady dám 5, jo? Jo. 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 Vidíš ho? Jo, tady někde. Já myslím, že úspěšný. 11 bomba, tyjo. 11 bomba, to je dobrý. A ještě vin, takže je dobrý. Tak ahoj.